Dobrý den, vážení diváci. Dnes si opět představíme čtyři knížky z produkce nakladatelství Akademia, které vás možná potěší, možná pobaví a možná zavedou k dalším knihám, k další četbě a třeba i na nějakou cestu. První knížkou je kniha Vladimíra Macury, literárního vědce, která se jmenuje Šťastný věk. A už ten název napovídá, že se bude týkat totalitních ideologií, které ten šťastný věk velmi často slibují, ale všichni asi dobře víme, jak to velmi často dopadá. Ta knížka shrnuje Macurovy studie o literatuře a kultuře ve 20. století, tedy ve století, kdy minimálně areál dnešní České republiky postupně ovládly dvě totalitní ideologie, nacistická a komunistická. A Macura ve svých esejích především řeší, jak tyhle ty ideologie poškozují veřejný prostor, jak poškozují kulturu a jak z ní dělají nebo se snaží udělat služku té své totalitní ideologie. Druhá kniha je na podobnou notu. Tady je nutno říct, že jsme ji vydali ve spolupráci s karmelitánským nakladatelstvím, čili to není jenom práce akademie. A pan doktor Jan Stříbrný s kolektivem autorů v knižce Mučedníci a oběti pro Krista, která má podtitul Martyrologium katolické církve v českých zemích ve 20. století, shromáždili příběhy českých, moravských a slezských kněží a řeholnic, kteří byli obětmi totalitních režimů, ať už nacistického nebo komunistického, ale také oběti z řad kněží a řeholníků, kteří se stali obětí násilí v roce 1945 během vyhánění českých a moravských Němců z Československa. Těch osudů je možná pro čtenáře překvapivé množství, a většina z nich je tragických a dokládá, že v boji proti totalitě neumírali jenom vojáci nebo ozbrojenci, ale také lidé duchovní, lidé, kteří bojovali proti totalitě opravdu jenom silou ducha a někteří z nich bohužel při tom boji položili život. Další knížka, nebo spíš kniha, nás zavede do Anglie a zavede nás do Anglie Williama Shakespearea. U příležitosti 80. narozenin pana profesora Martina Hilského a u příležitosti 400. výročí od vydání prvního Shakespeareova folia, prvního souboru Shakespeareových divadelních her v angličtině, jsme znovu po mnoha a mnoha letech vydali kompletní dílo Williama Shakespeara v překladu právě pana profesora Martina Hilského. Takže v knize najdete veškeré Shakespeareovy divadelní hry, najdete zde také jeho poezii, pověstné sonety, a najdete zde také zasvěcený úvod od pana profesora Hilského, který vám osvětlí dobu alžbětinské Anglie. A je to přesně ta knížka, kterou asi nebudete číst v jednom kuse, ale kterou si občas otevřete. A možná vás přesvědčí i k tomu, abyste navštívili Velkou Británii a podívali se na místa se Shakespearem a jeho dílem spojená. No a poslední knížka nás pozve do historie, nepozve nás na cestu za hranice. Je to kniha kolektivu z Ústavu pro českou literaturu Akademie věd, který vedl profesor Pavel Janoušek a jmenuje se Dějiny české literatury v protektorátu Čechy a Morava. My si protektorát často představujeme jako pole, kde probíhal boj odbojářů proti nacistům, ale on byl taky prostorem, kde probíhal běžný život, kde se skládaly básně, kde se inscenovaly divadelní hry, kde se psaly romány. A kdo psal jaké romány, kdo psal jaké sbírky poezie, kdo psal jaké recenze na tyhle ty knížky, kdo inscenoval jaká divadelní dramata nebo divadelní komedie, potom se dozvíte právě v knížce Dějiny české literatury v protektorátu Čechy a Morava. Děkuji vám za pozornost a příště snad zase na viděnou.